Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska se podíváme na hororovou nebo strašidelnou hru, kterou jsem ještě nenatáčel a je poměrně už dlouho venku, jmenuje se Pátek 13. Podle názvu už vám to určitě něco říká a nejspíš jste ji všichni už viděli, ale jelikož jsem ji ještě nenatáčel a docela se mi líbí, tak jsem si řekl, že ji natočím. Jo, to dávalo smysl, že jo. V téhle hře jde o to, že jsme přeživší na takovém táboře, dalo by se říct, je to takový kemp. A musíme utíkat Jasonovi, kterýho asi všichni znáte z hororových filmů. Těch hororových filmů, kde Jason je fakt hodně, já jsem viděl ten nejnovější a možná pár těch starších a fakt se mi to líbilo, je to jeden z těch mých oblíbenějších hororů. A jelikož je o něm hra, tak jsem si řekl, že si ji nemůžu nechat ujít, že jo. Je tady možnost hrát teda za ty přeživší, který před ním mají utíkat a utéct z policii, nebo utéct prostě pryč z toho, z té oblasti. A nebo můžete být ten Jason a mít za úkol právě zabíjet ty přeživší. Uvidím, jak mi to půjde. Vidíte, že jsem jenom level 5, mám nahranou maximálně hodinu, ani hodinu nemám nahranou možná. Takže omluvte prosím zase, že to neumím tolik hrát jako prostě ostatní youtubeři, kteří tuhle hru natáčí pravidelně. Dáme si quick play a už to nebudu zdržovat, jdeme na to. Hodně dlouho jste mi psali, abych natočil nějakou hororovku, tak snad tohle aspoň z části splní vaše očekávání, protože je to multiplayerová hororovka a to je podle mě dost dobrá kombinace. Jinak mám na sobě opět svůj merch. Čekujte popisek videa, jsou tam mikiny, černý, červený a jsou tam i trička a náramky, ty už tam jsou ale dlouho. Takže pokud si koupíte ten merch, dejte s ním fotku na Instagram a dejte tam hashtag TomVer nebo TomsGamingLife, tyhle dva hashtagy tam přidejte a když se mi ta fotka bude líbit, tak vám ji olajkuju. Ten merch si myslím, že se fakt povedl, takže můžete si ho koupit. Počkáte, já si ještě můžu zvolit, kdo chci bejt. Jo, ale ono toho moc na výběr nebude, že jo, když jsem takhle malej level. No tak tenhle týpek, co má dobrý stealth, takže není tolik vidět před Jasonem, ale má špatný například Reaper. Já mluvím do té hry? Ne, nemluvím, já myslím, že mluví na mě. A já si můžu, počkat, unready. Tak, já můžu si vybrat i co budu za Jasona. Můžu být tenhle ten s těma nůžkama, nebo tenhle klasický. Jo, tenhle nemůžu být. Dobře, tak vyberem tohodle. A jaký chci být přeživší? Tohle ta ženská má dobrý speed, co si myslím, že se mi bude hodit. Já mám tu ženskou, ta bude mít, ta má dobrou staminu. Ilu. Co se to děje? Prosím, ať už dá ready. Ať už dá ready. Ne, prostě on bude čekat, dokud se to nezapne samo. Zajímá mě, jestli se spavnu jako Jason, anebo jako přeživší teda. Mám nastavenou, myslím, preferenci na Jasona. O, začínáme, tak jo. Mapa Pinehurst, nevím, jak se to čte. Už jde Jason. O, oh. To není hezký moc. Tak to nebudu já, já nemám tohohle Jasona. Takže jsem přeživší. Předpoklad. Já jsem Jason? Vždyť já vůbec nemám tenhle ten skin, WTF? Vidíte, ten vodní Jason, ten jako OK, já si nestěžuju, ale vůbec tohohle Jasona nemám ani odemčenýho ještě. Takže vůbec nechápu, o co jde teďka jako. Tak aspoň si ukážem na videu Jasona, to mám celkem radost a zároveň to vůbec nechápu. Tak jo, tohle je naše chatka, kde máme svetr naší mámy, který když někdo vezme, tak nás potom může ovládat, takže nesmíme nikomu dovolit, aby vlezl do téhle chatky. A my se můžeme třeba teleportovat například, jo, takže hlavně asi je to dobrý k autu. Jo, počkat, já musím zvolit tu schopnost. Tak, zvolíme schopnost a jdem k autu. To je první naše schopnost. Druhá je taková schopnost vycítit strach. Jo, ten už máme teďka. Takže když dáme vycítit strach. Aha, tak on tady nikdo není zrovna. Dobře, nevadí, dáme k autu trapky, protože k autu vždycky musí přijít, jestli chtějí vyhrát. Tak položíš tu trapku? Jo, tak. Tady je jedno místo. A ještě na místo, kam musí dát motor, dám tu trapku, tak. Ano, to je dobrý, to je nejdůležitější. A teďka, já se potřebuji znovu dát morf, protože jsem se trefil zrovna na místo, kde nikdo není. Takže si dáme morf a teleportujeme se někde. Tamhle jsou lidi, OK. Takže. Jo, tady budou lidi. Tak pojďte, hoši. Jo, už vás vidím, no, už vás vidím. Yeah. Nestyďte se. Ona má benzín! Ona už má benzín! Dvě tu jsou. Ježiš, oni tady budou řvát, nedá se nějak vypnout ten voice chat? No jo, tak pojďte. Já si pro vás dojdu. Tak tohle je nejhorší animace, že jo, to trvá strašně dlouho. Já to slyším, co si říkají, tak to jsou dementi, ne? Oni si prostě budou teďka radit. Pořád jsou vevnitř?
Já nemůžu sprintovat, to je docela nevýhoda tohohle Jasona. Tak jo. To tam v koupelně zavřený. Už je venku! Já ale potřebuji, jo, přesně, tuhle tu schopnost jsem potřeboval. Shift. Ne! Ona mě flákla baseballkou, proti tomu se bohužel nemůžu nějak bránit. Ale už jsem byl strašně blízko k tomu, abych jí zabil. No tak. Neboj se. Ta třetí schopnost je nejdůležitější, bez tý podle mě nedokážu vůbec nic udělat. Až to ve mně, jak slyším ty jejich hlasy pořád. Tak co ty dveře, už je můžu rozbít konečně? Ano? Hello, prosím. Jason. Hello, Jason. Tam je trapka! Ne, prosím, prosím. Nech mě bejt. Ano, ano, ano. Tak tohle je nejhorší animace. Potřebuji jednu z nich chytit, no tak. Já jednu z nich chytím, já tomu věřím. Ne! Tak já jsem nejhorší Jason, že jo? Dobrý, dobrý, použiju to na nich tu schopnost, už mě začínají nudit. Co to je? Kolik jich tu je těch přeživších? Můžu jim mlátit i takhle? To bude hodně velký průšvih asi. To bude asi hodně velký průšvih. Oni už mají všechno hotový, ne? Co na mě čumíš? Nečum na mě. Paní nachází. Mám tě, tak pojď. No jo, máme prvního, máme prvního. Ještě jich tu dost bejvá. Soui man, soui. Tak teď vy ostatní. O, cože? Já nechci slyšet to, jak si povídají pořád. Zniž ty dveře, to je tak strašně pomalý tohle. To nejde udělat rychlejc nějak, jo? Stalk? Aha, už mám třetí funkci. Close the door, takže jsou vevnitř. Chápu to správně. Ahoj. No, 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 no. Go, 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 go. Co to dělají? Help! Oh God. Get out. Tak to je v říti, to je v říti. Get out. Hey, ne, to si děláte srandu. Já můžu ještě hodit ten. To jsem netrefil. Já už nemám ty nožíky. Jo, mám, ale proč to nešlo hodit? Já, dobrý, já vyjdu těma dveřma, který už jsem ničil, nebudu to ničit znovu. Já nechci poslouchat jejich hlasy. Oni šli do té mojí... Oni šli do té mojí budky, no, tak to jsem asi v říti, no. To jsem asi v říti. Ne! Nech mě! Jo, dobrý, mami. Nice, stihl jsem to. Dal jsem si svůj druhý kill. Tak to bylo přímo, no. Z tohohle videa asi bohužel nebudu mít ani korunu, protože to není vůbec family friendly hra, jo. Já vím, že někdo vzal můj svetr. Uklidni se. Ne, proč? Kolik jich tu je? Ježiš, ještě strašně moc. Jsem zabil teprve dva, to není fakt dobrý. To není vůbec dobrý, jo. A ten můj Jason neumí, čumte, tohle je nejrychlejší rychlost, jakou umí chodit. Tak jo, pojď. No. Pěkně, pěkně. Hej, ať se mi nabije ten kill. Já jsem nemohl dát ten kill, jak to? Trefil jsem jí, nice. Oni mají ten můj svetr, takže mě můžou ovládnout, kdyby se jim chtělo. Kde jste? Je vevnitř. Dostala. Ne. Nice, dostala. Ne! Já nechci po... už mě začínají štvát jejich hlasy, jo. Hele, tak... Tamhle ještě další ženská. Dobrý, taky jsem jí trefil nožem. Jo, já už tak teď jsem to podělal pěkně. A další, znovu jsem jí trefil, nice. Ještě jednou tady promluví, tak si je mutnu. Hej, co to je? Neutečeš mi. Neutečeš mi, ti říkám. Tak tohle je hodně bez šance, no. Já jsem bez těch třetí schopnosti úplně vyřízený a já si je musím mutnout, protože už mě začínáš štvát. Tak děkuju, už nemluvte, prosím. Ježiš, to je najednou takovej klid bez toho. Come on, Jason. Ne, dobře, tak jsem to zakřikl. Díky, že mi pomáháš rozbít ty dveře, hele, ale já jsem ještě nejsem vevnitř, bohužel. Tak, nech mě. No, dobrý pokus. Ne! Já je umlátím takhle, normálně. Wow! Jednou, prosím, aspoň... Nechte mě už bejt. Už mě to začínáte pěkně triggerovat, tak. Dovolte mi ten kill. A je vodní, teď mají ten můj svetr, jak to, že to? Jo, rozbila se jí ta pálka, ale. Fuck you, Jason. To nebylo hezký od tebe, jo? Okay, go. Prosím, dovolte mi ten kill už. Proč? Proč se mi to nenačítá? Copak já nemůžu zabíjet? Teď
tam vlevo, vpravo dole mi to ukazuje ty možnosti a já žádnou z nich nemůžu zmáčknout. Tak tohle byl hodně špatný nápad. Já bych radši hrál za toho přeživšího, víte co, měli jste mi dát toho přeživšího. Já to za toho Jasona úplně nenávidím, jo? Prostě nechci hrát už za Jasona. Hello Jason. Nazdar. Ona tam je trpka! Kolik vás tu je, vy dementi? Kolik vás tu je na jednom místě? A už mě nech... Ne. Kolik mají těch věcí, které mě můžou omráčit? Kolik? Tak a... Já nemám masku! Já nemám masku! Mě sundali masku normálně. Už mi... Ne, já prostě nic nezmůžu, když jsou všichni u sebe, jak mám asi cokoliv udělat? No, počkej si pěkně, no jo. Svině, to se ti nelíbilo mi moc, co? Víte co mi můžete? Tak a prosím, už mi dovolte ten kill. Proč? Ne, prostě. Tohle je nejhorší animace. Dovolte mi aspoň tuhle jednu. A oni ani neplní ty úkoly, oni prostě jenom chodí ke mně. Oni mají plnit ty úkoly, že jo? Oni mají dávat benzín do auta a takhle, oni jenom chodí kolem mě. Tuhle ještě zabiju. Ano, aspoň něco. Aspoň něco. A tady taky už nemůže chodit. A další, nice. Tak pojďte, tohle, tady se obrací karta ovšem. Najednou nejste tak silný, co? No jo. Tady je jedna. Já si aplikuju ten stealth. Tím pádem nebude vědět, že jsem tady. Když si zapnu stealth. Tak mě nemůže cítit, nebo nemůže prostě vědět, že tu jsem, neslyší mě. Ale já ani nevím, kde je ona. Jo, tamhle. Oh. Tak jo. Čas použít tuhle schopnost. To jsem podělal. Mírně. Dobrý, tahle je sama. Nic nezmůže, když je sama. Nic nezmůžeš. Teda pokud budeš pořád v domě, tak možná, že jo. Tamhle vidím ještě jeden kroužek, takže tam je ještě někdo. Kolik zbývá těch lidí? Nevím, teď to nezjistím asi nějak. Tady vevnitř je každopádně... Jo, počkat, já mám ten rage, já už nemusím rozbíjet dveře. Mně stačí udělat tohle. Není tady? A tady je ale nožík. Ona je ve skříni! Ona je ve skříni! Jo, byla tam. Já jsem ji slyšel. O, tak bez té masky? Bez té masky? Tak to je nejvíc nechutný. Tak jo, teď si dáme morf. A dáme si morf. Počkat, k čemu? Počkám si asi na morf znovu. Když já jsem v té vodě strašně rychlej, prej. To bych mohl použít teďka. Ukáž? No jo, fakt že jo. Tamhle někdo bude podle toho kolečka nejspíš. A nebo to bude rádio, tak to je taky možnost. Dobrý, použijem znovu morf a půjdem se podívat takhle sem. Tady jsem ještě nebyl. Oh, tamhle jsou! A to je kde? To je u lodi? Musím použít znovu morf. Jo, ono se mi to ještě nenačetlo. Tamhle vidím. Vidíme ve vodě. Oni ne! Oni uplavou! Oni uplavou! To nesmím dopustit. To nesmím dopustit, aby uplavali. Dobrý, neuplavou. Nice, konečně jsem je našel. To budou ty zbylí tři nebo dva, co tady byly. No jo, no pojďte. Je tady strejda Jason. Ahoj. Ahoj, dá. O, Tommy Jarvis mi dal brokovnicí. Ježiš, to je hodně těžký se z toho zvednout. Tak, dobrý. No, tohle vám moc nepomůže, hele. Tak. Dám si trojku pěkně a pojďte. Kam jste zmizeli? What? Tady někde musí být přece, ne? Tamhle, oni jsou zpátky u té lodi. Nazdar. O, tady. Ahoj. Prosím. Dobrý, dostala to. Pojď. Neutečeš mi. Ne, já ji prostě nevemu skrz okno. Aha, tady seš ještě, nazdar. Hele, co tady všichni děláte? Aha, ona má ještě hasák, ale už se jí to rozbilo. Už se jí to rozbilo, dobrý, takže teď bych teoreticky mohl ještě někoho z nich dát. Tady v tom domě, aha. Tak jo, no. Já musím tady nožík, pěkně.
Dobrý, dobrý, nakonec to není tak špatný, jak jsem si myslel, že to bude. Možná to ještě zvládnu něco. Ještě něco zmůžu. Dokud, nevím teda, nevím jak zjistím, kolik jich už uteklo. Nevím, jak to se zjistím, kolik jich stihlo utíct. Ale doufám, že moc ne. Pořád jste uvnitř? Ano. Ne, oni, ale už jim přece musí dojít za chvíli takový ty věci, které mám mě můžou omračovat. Dostala to. Nech mě. Nech mě. Ať se mi našlo ten kill. Dobrý. Stihl jsem to. Nice. Stihl jsem to. Jemně dolepky, tak. Ale děsí mě, že nemám tu masku, to vypadá fakt strašně divně. Jste tady? A, byla tu trapka. Ale nevidím je tu ani. Jo, tamhle, viděl jsem kroužek. Tady jsou, to budou poslední dva. Tak pojď. No pojď. Hele, nechci na tebe Již on má tu dobrou staminu, ten debílek. To bude asi chvilku trvat. Oh, zbývají 2 minuty. To ne. No tak. Mám ho. Teď jim nikdo nepomůže už. Jo, možná nožík ještě. Já to nestihnu, oni to uhrajou na čas, já jsem strašně pomalý. Ježiš, to je nechutný bez té masky. Je uvnitř. On je pod nějakou postelí schovaný. Jo, trefil jsem zrovna postel. Nice, tam byl někdo schovaný pod tou postelí. To vůbec není násilný tohle, tahle hra je úplně family friendly, že jo? Tak jo, někde je poslední. Tamhle je poslední. Musím zhruba odhadnout ten morf. Já jsem tady, takže tady někde. Ano. Neunikneš mi, jsi poslední. Ne, on to uhraje na ten čas. 40 sekund. Proč se to přerušilo? No tak to je v říti. On to uhraje na čas. Ještě můžu mít morf. Dobrý, ten jsem trošku použil dobře, ale on to stejně stihne. Kámo, on to uhraje na čas, to si děláte srandu ze mě. 3 sekundy a zbýval poslední člověk. 3 sekundy a zbýval jeden poslední. Ale, hele, na to, že to ze začátku vypadalo tak strašně beznadějně, si myslím, že jsem to ještě uhrál docela fajn. Jako, chyběl fakt poslední o pár vteřin. O pár okamžiků a vteřin zbýval poslední. Čekal jsem to mnohem horší. Podle toho, jak jsem viděl ten začátek, tak jsem myslel, že to bude příšerný, ale nakonec to dopadlo docela dobře. Tak jo, dostal jsem hodně XPček za to, že jsem fakt zabil kromě jednoho všechny. A jelikož tohle video se protáhlo na díl, než jsem čekal, tak vám pro dnešek poděkuju za to, že jste se na něj podívali. A jestli chcete vidět i hru za přeživšího, tak tady na tom videu dejte 4000 lajků. Tohle byla hra za Jasona, ukázali jsme si snad všechno, co bylo. Ukázali jsme si snad všechno, co bylo potřeba, nebo co by bylo dobrý ukázat. Měli jsme hodně různých killů, nezabil jsem je všechny stejným způsobem, což jsem rád. Takže pokud chcete i hru za přeživšího, dejte tady 4000 lajků a děkuju vám, že jste se podívali. Uvidíme se zase někdy příště. Zatím, čus.